souvislosti s přestavbou a rozvojem socialistické demokracie v naší společnosti je třeba se zmínit ještě o jedné otázce. Jde o to, že v posledním období se výrazně aktivizují vnější vnitřní odpůrci socialismu. Spekulují s problémy a složitostmi, které dnes musíme řešit, a usilují o to postavit pracující proti současné politice strany. K tomu se pokoušejí využít výročí připadající na letošní rok, zejména 20. výročí události roku 1968. Cílem jejich snah je zneužít přestavbu a rozvoj socialistické demokracie k destabilizaci socialistického zřízení, formovat opoziční síly, vyvolávat politické a sociální napětí ve společnosti. Opoziční činnost pomáhají organizovat zejména západní ideologické centrály a její strůjci se netají záměrem postupně politicky neutralizovat socialistické země a obnovit střední Evropu v politických strukturách před druhou světovou válkou. Čelit nepřátelskému působení musí být záležitostí nejen příslušných státních orgánů, ale doslova každého komunisty, všech poctivých občanů. Přestavba představuje složitý ideový a politický zápas. V němž nemůžeme přehlížet nic, co oslavuje náš postup před. Proto je nezbytné, aby všechny stranické organizace a orgány pozorně sledovali a analyzovali politickou situaci v místě své působnosti. Citlivě reagovali na změny myšlení a náladách lidí. Vedli aktivní bojovou propagandu v zájmu získávání a mobilizace pracujících a občanů aktivnímu podílu na přestavbě a demokratizaci. Podporovali přestavbu a demokratizaci. Činorodé práci pro další rozvoj naší socialistické společnosti.